Ahoj všichni, já jsem Šimon a vítám vás u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já doufám, že se máte co nejlépe. Teďka je 8 hodin a já jsem docela tired. Dal jsem si žvíkačku, mě trochu probrala, ale pojďme si dát um, tu správnou atmosféru. Já jsem právě zapnul světílka vypínám světla a zapoju svíčku. Mám tady Yankee Candle clean cotton, a opřímně, já ji nezapluju kvůli té vůni, ale spíš kvůli tomu, že ona nevoní, protože já mám poslední strašně jako, že plné zuby, spíš plný nos těch svíček, které voní jako too much, co jsou většinou Yankee Candle, protože oni mají strašně intenzivní vůni, ale to já potom už nedávám, protože já mám docela malý pokoj, a mi to strašně moc a já jsem strašně overvolám tou vůni a potom ji nesnáším, a ta clean cotton vlastně moc nevoní, takže to mám na ní rád. No, každopádně pojďme pryč o tady nastavování nálady. A pojďme se přesunout k dnešnímu podcastu a tady ještě první věc k naší nové tradici pozitivní věc na uplynulých dnech. Dneska je totiž pondělí. Já ten podcast nahrávám, protože mám jedný prázdniny. A za chvilku vlastně za čtvrtek, jedeme do Itálie, jako vy celou už to slyšíte, tak <laughs> už jsem zpátky vlastně včera každopádně já jsem mega těším, ale the thing that uh, vyplývá z tohohle je, že musím nahrát epizodu před Itálií a editovat ji před Itálií, já mám prostě tu list věcí, které musím stihnout dělat před Itálií, věci do školy a hlavně věci k podcastu a Instagramu, musím editovat a všechno tohle, takže zítřek bude docela tough, Oh, 2020, -20. přejte si něco. No, a tak pojďme aspoň na tenhle podcast. Jako, první, samozřejmě bychom si měli říct to, co se tady jako říkáme už druhou epizodu a to tu pozitivní věc na uplynulých, uplynulých které několika dnech, už k tomu pojďme se vrátit. Pro mě bude asi ta pozitivní věc, co se stalo dneska, já jsem byl dneska lozit, guys. A nebyl to jakože klasický jako trénink, ale bylo to normálně lezení, že jsem se prostě rozhodl, že půjdu jakože lozit. Šel jsem tam ještě se a, jako se Zuzou a ještě jedním kamarádem. A bylo to mega dobré. Já jsem byl fakt nadšený. Já úplně nemusím, jakože. Já třeba chodit lozit mimo tréninky, moc nech, ne, jako nechodím, protože mě to nikdy nějak netáhlo a nevím, nějak mě to jakož něco mě vždycky odrazovalo. Ale teďka jsem si řekl, že to prostě musím udělat, protože. A já jsem se zapsal do DOFE jestli nevíte, co to je, tak to je jakož nějaká scéna ve vody z Edimburgu, já nevím, co, jakože co, a vy tam musíte plnit prostě tři věci, a jeden je sport, dovednost a dobrovolnictví, jako dobrovolnictví mám sbírání odpadku, to už jsme tady měli minulý týden, a tento týden uh, to bylo... Ten týden vám tady zase říkám o mém lezení. Já bych normálně lozit nešel, ale právě tím, že já to musím splnit za ten dnešní týden, za ten tento týden, tak jako jsem teda lozit šel. A je to do fetře úplně vytáčí, já bych třeba takové věci vůbec nedělal, třeba to sbírání odpadku mě úplně šlo, když jsem ho dělal a úplně jsem se bál, že mě z toho budou záda, ale tak nevadí, každopádně, uh, jo, do, dokopalo mě to dělat, uh, to lezení a za to jsem vděčný, jo, musím přiznat, že to není zas tak špatné, sice mě štve, ten, jako ta věc v několika jako věcech, ale to lezení bylo super, fakt jsem si to mega užil, Myslím se s tou Zuzkou fakt, jakože a uh, za to, že jako není jako leskyně, ona neláze jako nějak pravidelně, takže um, jsme spíš jako, zkoušeli tu přinět, aby se jako nějak rozlazla. a <laughs> um, tam potom jako, já jsem si vylezl prostě ty své bouldry, co jsem chtěl. A potom jsme si tam uh, povídali fakt, ne, já mám strašně rád ty, uh, to prostředí té stěny, protože ono má takovou klidnou atmosféru. Že to je jako takové maličké komorní a tím, že tam ani jako dneska nebylo moc lidí, fakt se tam třeba většinu tého času byli skoro sami, tam jak jeden kluk další, tak um, to bylo fakt mega příjemné a takové um, komfortní a já jsem si to fakt nesmírně užil, to se, se tam tak leželi na té karimace, jo, miluju, byl to zážitek fakt ne, možná fakt z toho týdne a doporučuji, běžte boldrovat s kamarády. Nemusíte se bát, že když jakože nebudete boldrovat, tak to nepůjde, takže to bude hrozné, když tak si prostě sednete tam třeba někam do posilovny nebo někam ale budete si prostě povídat a měl to mě smírný vibe a fakt jsem se to užil. Každopádně teďka už pojďme do po tomhle delším úvodu na téma dnešní epizody a to je to, že se prostě musíme naučit říkat ne. Já s tímhle už docela dost dlouho jako bojuju, že se snažím jako naučit říkat ne a tak jsem si řekl, že hej, proč to neříct tady v podcastu, protože to je podle mě věc, se kterou se můžeme straglovat úplně všichni. Já jsem si tady dneska na moje svoji osnovu připravil počítač místo tabletu, protože už jsem měl vytažený. Zase zítra budu se dodělávat text ještě k prezentaci do fyziky, takže jsem ho už dělal jako předtím a potom se byl nakupovat, takže tady zůstalo vytažený a tak se cítím jako víc fence, že všechny ty podcastři mají jako počítač a ne tablet, takže jsem si tady počítač. A teda pojďme si říct, proč bychom se vlastně to neříkat měli naučit, co to bylo za větnou skladbu, abych, a vlastně jako, abychom měli tu motivaci. Takže, why? První je, asi takový ten jakože zásadní, že mnohdy se potom z toho, na co řekneme jakože ano, i když jsme to jako ano nechtěli říct, to potom se z toho stejně vyvlékneme. Jo, což, jako dělá podle mě většina lidí a mm já jsem poslouchal tu knihu, jako kde ne, nikdy neříkej kompromis, tak. A on to právě ten Chris Voss říkal, jako z té strany toho vyjednávače, že když člověk řekne, jako že nějak ano, jako v nějakém jiném smyslu, takže s tím prostě nemá počítat a že má jako vyjednávat jinak, protože se ten člověk se z té dohody vyvlékne. A tak to plně platí i v běžném životě, ale i z té druhé strany, že vy pokud se na to necítíte, tak se prostě najdete způsob, že se to z toho vyvléknete, třeba když například, příklad, a to tak funguje plné ve škole, v práci, prostě všude, že třeba kamarádi vám řeknou, jako, že chce jít tam a někam třeba do obchodu a vy se fakt necítíte, fakt nechcete jít prostě nakupovat, chcete jít do lesa nebo na hike, to je jedno. Tak vy řeknete, že jo, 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 půjdu. Ale potom, jak vám napíšu, že tak v kolik půjdeme, tak vy napíšete, no, já se musím učit. Nebo, no, mi um, je špatně, víte co, prostě, že se z toho vykecáte. A to není super, protože to zaprvé jako pro vás je to špatné, protože vy se z toho musíte vymlouvat a potom se bojíte, aby na to ten člověk nepřišel, že jste se z toho vymluvili a taky je to pro vás potom strašně, jakože takové, jakože aspoň jakože pro mě, když něco takového udělám, jako naštěstí už to jako moc dělat nemusím, protože teď už fakt jako co nechcu, tak říkám, že ne, se mi docela daří, <laughs> ale dřív právě to pro mě bylo takové jako, že i tíživý pocit a zároveň to, jako když se ten potom ten člověk přijde, tak to může poškodit fakt ty stahy a taky to může um, poškodit vaši kredibilitu s ostatními, protože pro mě prostě nebudete už spolehliví. Dalším důvodem je, že když teda se z toho nevykecáme a fakt budeme dělat to, co jsme, k čemu jsme se nechali uvrtat, tak nás to bude mega štvát. Jo, já to třeba tak mám, že když si dělám něco, co nechci a řekl jsem ano, tak já jsem tak naštvaný, když to dělám, že jsem se to něčeho nechal uvrtat. Jakože zase to úplně já to nedávám. A jakože s tím se pojí i to, že vás to prostě ta věc nebude bavit. A podle těch důsledků je i mnohem víc, A to jsou asi takové ty hlavní, U těch takových těch minoritních věcí, co se dějou každý den a my prostě na ně řekneme ano, i když jsme chtěli říct ne, tak vlastně to jsou takové asi jako ty nejčastější věci, co se můžou dít. Když teď víme to why, bychom se měli naučit říkat ne, tak bychom si mohli říct jak. Já jsem tady sestavil sedm bodů, na kterých jsem se podíval já, moje jakože, metody, které používám a taky jsem si nechal poradit od Microsoft Copilota, takže děkuji za odpovědi Microsoft Copilota. A pojďme rovnou na to. A prvním takovou důležitou bod, možná důležitým bodem, který si jakože, myslím, že je fakt jakože important, závěchtek, je uvědomte si svoji hodnotu. A to je podle mě úplně mindblowing věc. Ne v tom, jako že si řeknete, že já jsem člověk, jsem prostě hodnotu tím, že žiju a takhle, ne tyhle jako basic věci, co ty nikomu podle mě nepomáhají, když to řekne, nebo aspoň mi to nepomůže. Ale takové to, že hej, jestli po vás někdo něco chce, nebo jestli někdo ptá vás, jestli někam máte jít, nebo takhle, tak on se ptá vás. Vy jste tady ti důležití. Jo, ti, ti lidi, pro ty lidi jste teďka důležití. Ten moment, uvědomte si tu hodnotu, jako, kterou v ten monument máte. A chovejte se podle toho. Jo, vy tady se neptáte někoho dalšího. Vy se nestačíte někoho dalšího přesvědčit, aby šel s váma. Nebo vy se nestačíte někoho dalšího přesvědčit, aby prostě... Nevím, vy se nikoho nestačíte přesvědčovat. Ostatní se přesvědčují vás. Vy jste tady ty hlavní. Vy jste tady jakože v té power pozici. Takže toho prostě využijte. Uvědomte si, že když se někdo vás ptá na váš názor, nebo někdo se vás ptá na to, jestli někam chcete jít, nebo jestli chcete něco dělat, tak vy jste tady ti, kdo mají tu moc. A kdo má to právo prostě říct ne. Dále si je mega důležité stanovit své limity. To souvisí s tou hodnotou. Já mám fakt jakože spoustu věcí, já už jsem si tak jakože to mi mega pomohlo tohle že jsem si jako v průběhu jako posledního roku, dvou, co jsem na tom jako začal pořádně pracovat, tak um, jsem se stanovil prostě věci, mám tak jako v hlavě věci, které vím, že prostě dělat nechcu. že tohle, když se mě něco zeptá, někdo zeptá na tohle, tak říkám, že ne, protože já vím, že to nemám rád, vím, že to nechci dělat, že mi to nepříjemné a že to prostě, prostě přesto nejde vlak, jo? A jak, jak by to ten člověk zkrášloval, tak já prostě vím, že tohle, tohle dělat nebudu tady u toho je důležité, že se prostě nenechte přemluvit. Jo, tady tohle. Nenechte si posouvat své hranice, protože přímě to nikam nevede. Už tím, že jste si stanovili ty hranice, tak fakt jste věděli, že tohle je pro vás důležité a že tohle překročit nechcete. A tím, že se ty hranice jakože posunete, tak vlastně říkáte to nechtěné ano. A tedy pokud, pokud tedy rozhodnete říct to ano, tak si fakt ujistěte, že to je v těch hranicích. No a jakože já jsem tady brousil na Pinterestu pro nějaké inspo na tuhle epizodu. A to, to je takový úplně podcast typ od Valentines a Press Chic, Já jsem poslouchal ten nejnový podcast, nebo to bylo video, já nevím. A ona říká, že vždycky před podcastem ten na Pinterest a hrá se k tomu jakože citáty. A já jsem si úplně říkal, že hej, to je to, co jsem hledal to je ta inspirace, kterou já jsem nevěděl najít, a prostě na Pinterestu. A já jsem se tady jako našel hned dva podcasty s nulem. Úplně jakože quotes, které bych vám chtěl říct, protože podle mě mega vystihujou. A, a jo, co jsem to chtěl? Jo, <laughs> ten quote. O, jasně. Givers need to set limits, because takers rarely do. Co to je v češtině? Ti lidi co jako dávají těm, co dávají, si musí nastavit limity. Protože ti, co si berou, to dělají málo kdy. A to je podle mě úplně mindblowing a úplně true, protože je to prostě tak. A podle mě tohle by se měli mít fakt na paměti, že takers, a jako známe to všichni, prostě když si něco bereme, tak jako budeme chtít co nejvíc, ne? Tak se nebudeme nastavovat limity. Že takers si fakt nenastavují limity. A to není nic špatného, to děláme všichni. Každopádně pokud vy jste v té pozici toho giver, jo, toho, kdo dává, tak musíte mít ty limity pevné, protože vy jste tady, kdo to limituje. Jo, ten člověk, ten druhý člověk se dostáhnout toho svého cíle. Vy jste ten, kdo to musí dát tu překážku. Takový třetí typ je, že začnete to neříkat v nějakém safe space. Nemusíte hned říct ne na nějakou, jakože věc, která je vám fakt nekomfort, nekomfortní, ale stačí, když řeknete, um, ne, třeba doma, jo. Třeba nevím, mě teďka úplně první, co mě napadne, je, že surozelec chce, abyste zase po několikáté s ním um, za něj třeba uklidili, nebo vyndali nádobí. A vás to už fakt čtve, Protože víte, že to je jeho práce a on to prostě nedělá. Tak mu řeknete prostě ne. A vlastně, jo, on bude možná naštvaný ale jakože nějaký velký dopad na váš život, jako dlouhodobě třeba, to mít nebude. Takže je dobré se to třeba začít učit. Tohle v safe space, kde je to jako v pohodě, jsou to lidi, kteří jakože vás po který vás mají rádi, vy máte rádi, takže je to OK. No a potom vlastně můžete pokračovat do takových těch více stresových situací. Dále, a to je podle mě mega důležité si uvědomit, i v tom, jak potom to neříkáte. Ne, není opravdu nic, za co byste se sem měli omlouvat. Fakt, není. Prostě, learn to say no without explaining yourself. To je další quote v Interestu. A já tohle si uvědomuji v podstatě poslední, jakože posledních jakože taky několik let asi, že když říkám ne, tak se prostě snažím neříkat, omlouvám se, ale tohle nechci dělat. Vy se nemáte reálně za co omlouvat. To je váš názor, ten člověk se na něj zeptal. A ten váš názor je stejně důležitý jako název toho člověka. Ne důležitější, protože je to váš názor a ta věc se týká vás. Takže si fakt za ním stůjte, uvědomte si, že je důležitý a že ten druhý člověk ho musí respektovat. Pátý tip, to už jsem tady jako že kouslu, fakt se nenechejte přemluvit když víte, že to nechcete dělat, nebo ty nejste stoprocentně jistí, že to chcete dělat, tak prostě ne. Jako žádné, že ten člověk bude... Protože ti lidi mnohdy jako ví, jak tu věc jako vzkrášte tak, abyste vy si říkali, jo, tak pěkné, tak chci dělat. Ne, prostě, prostě fuck it. U, co jsem to řekl? Budu mě jako, že jsem to neřekl, ať nemusím dávat explicitní epizodu. Jo. Prostě se na to vykašlete. Jo, vy... Jsem se ztratil. Víte, že to nechcete dělat, takže prostě to nedělejte. Jo? Saying yes to happiness means learning to say no to things and people that stress you out. Jo, jestli chcete říct ano štěstí, znamená to, že se musíte naučit říkat ne věcem a lidem, kteří vás stresují. Jo, prostě... Pamatujte si zatím, co o sobě víte. A nenechejte si zatím, nenechejte se ostatními rozvyklat. Šestý tip. Říkněte to ne jasně. A to je podle mě tip na zlato, protože já jsem tímhle udělal tolik chyb. A fakt ještě to teď s tím mám problém, ale o teď, jak jsem si to napsal, to už vím jasně, že pokud ne, neřeknete jasně ne, tak to je jako kdybyste říkali ano. A bude to pro vás mnohem těžší. Jo, protože když řeknete možná, nebo mm, rozmyslím se, a když víte, že to nechcete, tak tomu člověku dáte prostě falešnou naději. Někdy si ten člověk tě to vyloží, že jako řeknete a ano, a potom jako, že, těž, už, jako, že už potom se budete s ním muset hádat, že hej, já jsem ti řekl, že možná, žádné ano. Je už to jsou takové ty věci, kdy už, už to prostě není jasné. A ten člověk potom se to může špatně vyložit a vy si to můžete špatně vyložit. Prostě můžete vznikat tolik zbytečných konfliktů. Proto je důležité se zastavit a prostě si říct, že OK, v tu danou chvíli to bude těžší. Je prostě těžší říct ne, děkuji, než možná. Ale později vám to ušetří. Tolik starostí. Tolik starostí vám to ušetří. To je vlastně jako, že. Ten koncept Future Gratification, no Delayed Gratification, je vlastně o tom, že si musíte uh, být odolní vůči tomu, vůči tomu uh, té Temptation, té instantní uh, spokojenosti, toho instantního uspokojení a místo toho se vlastně upnout na tu naději, že se vám ta uh, hodnota přinese v budoucnu. A tady to není ani jakože naděje. Tady to fakt je jisté, že pokud teďka řeknete možná, tak v budoucnu to budou akorát problémy. A ani v ten moment to nezní dobře, protože vy potom budete jakože, že jak potom, jak jim to mám říct a takhle. A budete na tím přemýšlet, prostě ne, je cesta. No a tady mám sedmý uh, bod, který je podle mě mega důležitý a který musím aplikovat i já. A který, jakože, to je ten bod, který mě napadl, ale zároveň ho nedělám ale zároveň jsem jakože přišel na něj prostě sám, out of nowhere, a vím, že ho musím začít dělat. A to je, nasvičte si odpovědi, jo? Takové to, když chcete říct ne, tak já kolikrát prostě nevím, jak to mám říct. Já se prostě říkám, jak mám říct to ne. Jak, jak to mám říct, abych se neomlouval, abych a zase jakože byl slušný, abych to člověka neurazil, abych nebyl jakože odtažit, jakože hej, na. Chápem se. Já jsem vám tady připravil tři odpovědi, které můžete použít, jako naučte se jako ty tři, a potom je můžete použít a v situaci, kde se která hodí nejvíc, ale asi úplně není nějak, jakože no, jako nebude, nestane se plně nic, když je prohodíte, možná trošku, ale jakože fakt to jsou takové ty dobré, když se za nic neodmlouváte a jo, tak vám ty tady přečtu. První je ne, děkuji. Druhá, díky ale nechci, nebo děkuji, ale nechci. A třetí je, děkuji, ale ne. To je úplně zvláštní, já tady přijdu, jako že bychom byli třeba úplně v mateřské školce, abych vás tady učil nějaké jakože, slova, nebo já se to učím i sám sebe, abychom se tady učili nějaká jakože, věty, ale podle mě nás vždycky jakože, učili takové to, jakože, děkuji, nechci. Ale málo kdy to používáme v praxi a podle mě je teďka důležité to šít používat. No a já jsem nad tím přemýšlel. A vlastně mnohdy já bych to jako přirozeně řekl, omlouvám se, ale já nemůžu. Ale tady vlastně udělám spoustu jakože těch chyb, jakože tam, tam to nemůžu, takže člověk, potom, který vás tak fakt bude chtít to něčeho uvrtat, tak bude jakože, a proč nemůžeš? A co vy si tam jako vymyslíte na místě? Jo, a už zase tam budete něco patlát, že jako se budete vymlouvat, jakože něco. Nebo, ještě tam to má co omlouvám se, jakože, za co se sakra omlouvám, jo? Ne, děkuji, nebo děkuji, ale ne, nebo děkuji, ale nechci, jsou podle mě ty nejlepší kombinace, protože tam máte to jasné ne, prostě to ne, ale zároveň i to děkuji, kterým vlastně vyjádříte, že prostě jakože děkuju, ale nechci, že si toho vážíte. Podle mě je to mnohem lepší, než když si tomu člověku řekne, řeknete ne, jo? Vlastně za nic se neomlouváte, poděkujete, to, toho člověka jako umírní, jako vezmu si že jo, jo, ok. A dá to tam to ne. To jasné, ne. Příklad ne, je, jakože, jakože, asi víte, z toho epizody je docela komplikované. Každopádně, to je asi, to jsou asi všechny typy, které vám takhle já můžu dát, které byste mohli aplikovat. Doufám, že vám pomohly, doufám, že jste se něco nového dozvěděli a doufám, že vám to třeba pomůže v životě. My to samotná tahle epizoda pomohla, takže Doufám, že měla stejný efekt, nebo možná i lepší na vás. Každopádně tohle už je vlastně závěr téhle epizody. To je úplně se s váma rozloučit, abych si s váma chtěl povídat ještě. Já se teďka mám takový ten dobrý vibe. To ta žíkačka udělala určitě. Každopádně já um, vám děkuji, že jste tuhle epizodu dobou až sem do konce. Pokud vám teda pomohla, pokud jste mm, našli užitečnou a budu nesmírně rád pokud je budete sdílet svým přátelům, protože jo, to pomáhá mně a ta epizoda může pomoct i jim. Zároveň pokud chcete ode mě více kontentu než jednu epizodu týdně, můžete mě sledovat na Instagramu zavináč Izgled Simon či, či YouTube. Stejně. Taky můžete sledovat tenhle podcast na vaší oblíbené podcastové platformě, aby vám neunikla už žádná nová epizoda a na Spotify a Apple podcastech Můžete tomhle podcastu dát pět hvězdiček. Fakt s těmi pěti hvězdičkami mi mod, mega moc pomůžete. Na Apple Podcast tak můžete nám ještě recenzi. Fakt budu za každých pět hvězdiček, za každou recenzi jsem mega vděčný. Pomáháte mi dostat tenhle podcast dalším lidem. Fakt nedokážete si představit, jakou radost mi udělá, když tam vidím, že se to číslo s těmi jako hvězdičkami pěti zvedlo. Takže... Pokud chcete někomu zlepšit den, třeba mě, můžete to udělat takhle jednoduše. No a jo, to je všechno. Tak já se těším zase v pondělí. Naslyšenou.